Ahoj, já jsem Dodo a dneska vám řeknu, jak funguje skautská stezka. Stezka se skládá ze 3 sešitů. Nováčka, ten je překvapivě pro kluky a holky, který do oddílu teprve přijdou. Stezky země a vody, která je pro první 2 roky ve skautském oddíle, věkově teda přibližně 11 až 13 let. A cesta vzduchu a ohně, která je pro kluky a holky 13 až 15 let. Ve stezkách čeká na splnění 38 úkolů v prvním stupni a 50 v druhém. Navíc s možností rozšíření. V prvním stupni stezky je varianta úkolu vždy jen jedna. V druhém stupni jsou varianty úkolu 4. Kluci a holky si mohou vybrat a stačí splnit pouze jednu z nich. Jeden stupeň stezky obsahuje 2 cesty, každou přibližně na 1 rok. Na splnění jedné cesty je potřeba splnit polovinu úkolu v celém stupni. Jaké úkoly to budou, je úplně na vás. Na konci daného stupně tak ale budou splněné všechny. Tak, jak se plní jednotlivé úkoly? Ke splnění jsou potřeba 3 podpisy. Nejprve si skaut nebo skautka podepíše úkol sama a zhodnotí, jestli se jí plnění zdařilo. Poté jde za svědkem někým, kdo dokáže osvědčit, že ke splnění došlo. Svědek dá zpětnou vazbu, plní úkolu, tedy co se podařilo a co by se mohlo zlepšit. A jako poslední je potřeba podpis vedení. Vedení si také často zapíše splnění úkolu do svojí evidence. V řadě případů bude vedoucí zároveň svědkem. A pak budou oba podpisy i zpětná vazba na něm. Splněný úkol to znamená, že si můžete nalepit samolepku na konci stezky do mapy. Říkal jsem, že úkoly ve stezce mohou oddíly doplnit rozšíření. Jak to funguje? V prvním stupni je rozšíření oddílové. Oddíl si sám vybere, jestli a jaké úkoly doplní a buď je doprostřed stezky dopíše, anebo si je vygeneruje na webu stezky. V druhém stupni je rozšíření osobní pomocí tzv. Zamčených stránek. To, kolik jich chtějí kluci a holky plnit, je na nich. Ve chvíli, kdy mají splněnou podoblast stezky, například Moje dobrá parta, můžou splnit osobní rozšíření na zamčených stránkách. Ty splní pomocí 2 libovolných úkolů nebo 1 z nabízených odborek pro svůj věk. Po splnění každé cesty získají kluci a holky nášivku na skautský kroj a otevře se jim nabídka plnění výzev. Po cestě země, vody a vzduchu je nabídka 3 výzev. Na konci cesty ohně jde o výzvu osobní, kterou si sami vymyslí. Výzev můžou skauti a skautky plnit, kolik chtějí, ale na kroji by však měly mít pouze 2. Vše o fungování stezky najdete přímo v ní, ale můžete se taky podívat na web stezka.scout.cz a nebo pokud máte nějaké otázky, napsat na stezka@scout.cz. Pokud přemýšlíte, jak se stezkou začít, podívejte se na tohle video. Tak hodně zdaru, nejen se stezkou.